Michael a Vilma nemají daleko ke zhroucení. Práce mají nad hlavu a na jejich syna útočí puberta. Do tohoto koktejlu zasahuje i úspěšný a poněkud bláznivý konceptuální umělec Haulupa, kromě jiného ještě Vilmin šéf. A nepostradatelnou součástí rodiny se stává najatá uklizečka Natalia, která funguje jako zpovědník, hromosvod, ale také vysněná performerka, alespoň pro Haulupu. Je to o partnerských problémech, je to vlastně o životě. Je tam v té hře, dalo by se říct, všechno. O provokaci prostě, ale především je to o partnerském životě prostě. O problémech, které jsou v partnerském životě. Autorem Černé grotesky, kterou herci Východočeského divadla naservírovali svým divákům v předvánočním čase, je jeden z nejúspěšnějších německých dramatiků Marius von Mayenburg. Jeho text na české poměry narouboval režisér David Schicktanz. Ta hra se odehrává v současném Berlíně a pro nás vlastně prostředí české je pochopitelně mnohem přijatelnější i z toho důvodu, že se tam třeba mluví o problematice východních a západních Němců, což jako nám není zase tak blízké, takže jsme třeba zrovna tuhletu souvislost převedli na vztah mezi Čechy a Slováky. Zajímavé téma, inteligentně napsané texty a především nevšední scéna a prolínání filmového jazyka. To je to, co dělá inscenaci jedinečnou. Novinka v repertoáru komorní scény Pardubického divadla vyvolá u diváků jistě řadu nejrůznějších reakcí. A o to vlastně autorům jde.